asi nemělo. On to má na schvál. Hovno. Nahoře to lítá jak větroň. Ani klapky jsem si nedal. Majestátný zvuk i let. No, to. Má dobrý návod, už ho točí. Týhle nemá se jít schovat za auto. Hovno. Teď půjdu od nás, od sluníčka, za nás do průletu kolem, takže... Teď vlastně nesmíš moc zoomovat. No, to dokáže letět i pomalu, ale mi se to dneska jak nedaří. Tak, konec hraní, jdu trénovat přistání. Počkej, já se schovám za auto. Jo, to já se jdu Hamra. Vojenskýho. Ještě radši z toho krytu to lítá nějak líp. Ještě ti to zastoupal, bych natočil tvoji hlavu. A ten zvuk je pěkný, já ten motor mám doma, ještě jsem ho neslyšel. Jako ten samý nebo? 50, 65? No a ještě jeden kratší. 50 už nebo kolik, nebo 55. Čeho? Bouřky? No v bouřce bychom stejně nešli do bazénku. A ještě musíme u domiče vyhodit pamplíčku. Ach jo, ty jo. Do toho chladu. Za 3 dny. Tak teď to stihneme. Jde do Chorvatska. Tam je teďka každej. Nechceš už jít na přistání. Tak, to bych si netrouf. No, jdu na ní. Ale chci to teda hodně dozadu, protože ta podpora tu stojí. Udělej kamikaze. To neboj, to bude, vole. Ale je to dobrý, teď zafoukalo proti, to bude rozumnější. Jak je to možný? Pánové, mějte se.